lepší. Moje triko říká odebírej, takže odebírej. Takže my tu dneska máme tohle krásný auto. Takže jdeme unboxovat. Takže mega auto to je fakt. Tak. No takové mega auto, wow. Takže pak tu máme Lego Dodge Charger z rychlé vzběsile, kde máte scénku rovnou, takže unboxujeme. Tohle video točím už 2 dny. Tady je i ten Don Toretto. Stejně to, prostě Dodge Charger z rychlé vzběsile, no.